Ahoj děti, pojďme se ještě podívat na stranu 57, která je nadepsaná F2 a pokračovat třetím cvičením. Než vás pustím do samostatné práce, pojďme si trošku zatrénovat. Tady Pexasem, já jsem sám, takže hra pro jedno hráče. Tak, co máme dávat dohromady? Hledejte dvojice příkladů, k příkladu s rozkladem najděte příklad bez rozkladu. Tak, příklad s rozkladem 18 minus 8 minus 1. Co k tomu hledám? Jaký příklad? Tady to dávám dohromady, takže 18 minus 9. A výsledek je kolik? Výborně, 1. Tak další rozklad. 16 minus 6 minus 1. Který příklad k tomu vyhledám? Aha, už mi ho ukazujete, že je to tady vedle. 16 minus 7 a rovná se to 9. No ale my to můžeme dělat i obráceně. 16 minus 9. Kolik pak to je? No, a který rozklad tomu použijeme? Tenhle. 16 minus 6 minus 3 rovná se? Výborně, 7. Takže ještě jeden příklad. 16 minus 8. Kde je rozklad? Hnedka nad tím, říkáte. No a výsledek? 8. Dobře, a teďka zase rozklad. Aha, a ukažte mi výsledek. No, výsledek, příklad bez rozkladu, pardon. A výsledek je 9. No a tady je výsledek kolik? 8. Tak já si myslím, že jste připraveni. Dejte se do práce, no a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, takže jste počítali 16 minus 6 minus 1 rovná se 9. No a tady jste viděli, že 16 minus 7 rovná se také 9. Protože v zadání, které jste si přečetli, je napsáno počítej a řekni, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. No a souvisejí tak, že ten horní příklad je rozkladem toho spodního příkladu. No a slibované řešení... Tak, takhle. Tak tohle jsme vypočítali společně. No a tady ty dva příklady mají výsledek 6. Máte? Dobře. Druhý sloupeček. První dva příklady rovná se 9. Máte? A pod ním opět 9. Aha. No a třetí sloupeček jsou samé osmičky. Máte? No. A ve čtvrtém sloupečku samé sedmičky. Takže sedmička, to je štěstí a doufám, že jste měli zatím při výpočtech štěstí a máte to všechno správně.